Vítejte na lifey.cz v pořadu Na kafíčko. Hele, nebudete tomu věřit, ale podařilo se nemožné. Já prostě v posledních měsících žiju s Dádou Patrasovou, ačkoliv ona to neví, ale prostě moje Betinka miluje písničku Straší dílku Emílek. Slyším ji tak 50krát za den a tím pádem Dáda Patrasová žije u nás na Vinohradech. A jsem ráda, že se s ní uvidím i dnes naživo. Dámy a pánové, Dagmar Patrasová. Dobrý den, vítejte. Dobrý ještě den. Ještě jednou. Tohle to, tak to samozřejmě vidíte. Dagmar Patrasová a my jsme začali takhle naprosto živelně i kvůli tomu, že já jsem právě teď Dádince chválila, jak velmi zhubla. A Dáda říká, no ale není to vidět. Tak jste věděli, že opravdu hodně zhubla. Dádo, vítej. A jež už jedeme, jo? No jedeme, no. No tak. Tak potřebovali jsme ukázat, jak jsi zhubla a teď nám řekni, jak se ti to podařilo. No tak za to můžou okolnosti. Nervíky? Je to i trošinku jakože stres? Je, hele, teda teď se budu roukat, ale trošinku ti to závidím. Já když mám stres, tak naopak přibírám i ze vzduchu. To má moje ségra taky. Jo, jo, no. Jo. A ty naopak teda vůbec, no jo. Ale strašně ti to sluší teda, opravdu. Děkuju. Ksenie, no. To je ono. Já jsem se kluku ze štávu ptala, tak nějak jako, co by je tak zajímalo. Tak jeden říkal vrchní prchni a druhý říkal návštěvníci. Myslím si, že je to... Asi tuším proč. No jo, ale počkej, promiň, i já jako ženská, teď to bylo neskutečný, jak ty jsi tam přenádherná patraska v trháku taky, jak když jsem poprvé točila a nebyla tam klapka, která vypadá jako ty a nedělá to, to klap, tak jsem byla trošinku zklamaná, protože jsem si myslela, že když je někdo klapka, tak musí být nutně atraktivní. A ty jsi v jednom rozhovoru řekla, že ses nikdy nepřipadala hezka. No. Opravdu ne? No. Jak je to možný? A v dětství mindrák, protože maminka tam mě vždycky vomidlela takhle hlavu, takhle mi to vždycky vyholili. Jo. Já jsem prostě vypadala jak kastrol. A prostě jsem si nepřipadala, no. Tak... Nepřipadala jsi hezká, ale přitom jsi byla idol. Jak to spolu tak nějak jako, jak jste spolu takhle dohromady všichni byli? Teď ty zástupy chlapů, který si musela odmítat, to přece jako, to jsi asi uvědomila, že jsi atraktivní. No já jsem se hodně divila, já si nepřipadám jo. Ani dneska jako. Jo takhle, no. Ty jsi to ještě vyblouvala, neblázni. No jo, no jo, tak. Ty jsi šla na konzervatoř přes vlastně takový trošinku zákaz tvýho tatínka. Pamatuju si to dobře. No to byla katastrofa, protože tatínek učil na harfu na konzervatoři a na AMU. A my jsme měli tu přijímací místnost vedle jeho třídy. A to vlastně byly na celé škole přijímačky, že jo? Tak on měl taky přijímačky, jak tam byl. A já jsem tak jako třeba řekla Tjuldovi, ať se podívá, jestli tam náhodou nejde. A vystřelila jsem do té hrací místnosti, že jo. Aha. No to jako to byly nervy. No to jo, protože ty přijímačky herecký, no teď to chci říct, že to je několika kolový. No. A jak se to dozvěděl potom tatínek teda, nebo jak jsi mu to řekla? No já jsem mu to neřekla, on ten druhý den, když už to jako všechno vyšumělo, skončilo, tak šel do Filharmonie hrát a potkal pana Černýho. Pan Černý mu říkal, tak jsem včera potkal Pixu Honzu a říkám, jak to prochází všechno. A on říkal, my tady máme tři talenty podtržený. Mm-hmm. A je to Brousek, Patrasová nějaká a ještě někoho jmenoval. A táta stuhnul a říkal, Dagmar Patrasová? Ano. No a moc jí pochvalovala, dostali teda podtržený talent s vykřičníkem, takže jako jsem se vlastně dozvěděla, jak jsem byla hodnocená. A přišel domů. Maminka to samozřejmě věděla, že dělám přijímačky. Přišel domů a byl malér a ten malér propukl v obrovský malér, protože tatínek
řekl, že musím okamžitě z té školy pryč. Aha. Že jako nebude učit na škole, kde bude studovat jeho dcera. No a já jsem si na tom hrozně jako lpěla a tak on šel za tehdejším panem ředitelem, jmenoval se Tausinger, a řekl, že si nepřeje, aby jeho dcera studovala na této škole a ať mě vyhodí. Ale. No a pan ředitel mu naštěstí řekl, že první ročník je stejně zkušební a že když se neosvědčím, takže stejně poletím. Takže ať mě tam nechá. A teď se díval ještě do těch papírů a říkal, ať ona ten má výborný výsledky a všechno. Tak tatínek udělal to, co prostě si myslím, by ještě žádný rodič neudělal. Řekl, tak dávám výpověď já. A dal výpověď. Tatínek neučil na škole, kde jsi studovala, aby teda... Ano. Tak to byl machr. Machr, no. Teda to ti řeknu. Dal výpověď a... To jsem ještě měla choutky hrát na harfu, jo. No to mě hnal, teda. No to mě hnal strašně, jako. Jo, no, ale... Takže to nebylo tak, že by naopak nějaká protekce... Naopak, antiprotekce. On prostě nechtěl, aby si byla herečka. Co si tak představoval, že to bys byla? To taky nechtěl. On chtěl, abych studovala jazyky, byla na nějaký seriózní škole a já nevím, no, bych někam si sedla do kanceláře asi. A... Jo. No a to trvalo rok. Rok se zlobil, rok odmítal vůbec jako se jí třeba podívat na mě někam. A jednou byla premiéra filmu, myslím, že se to jmenovalo 650 neomluvených hodin. A byla v Blaníku a já jsem ho ukecala, aby tam se mnou šel. A jako my herci jsme mě jako lože a jejich příbuzný. No a teď, když ten film skončil, tak lidi zašli strašně tleskat. A tleskali směrem k našim ložím, jako. A on vyměk. Normálně vyměk. A tak jako vzal zpátečku a pak už to dopadlo tak, že si kupoval výstřižky a... Byl na tebe hrdý. Pak už byl na mě pyšný. Tak to bylo prostě... Tak jak to bylo špatně na začátku, tak pak to bylo fajn. Ty jsi začala neuvěřitelně brzo točit. Možná jako jediná z ročníků, že jo? Já v 10. Jo, dokonce. Aha, v 10 letech. A co to bylo? Tak to byly dva medailonky. Jeden byl Vaškaneckáře a jeden byl Valdy Matušky. Aha. A my jsme tam byli tlupa dětí, který jako obklopovali a tak. Mm. A tak jsme s nima komunikovali. A já jsem na to byla hrozně pyšná, protože jsem oba zpěváky měla a mám pořád ráda. No, takže to byly moje začátky. A zaspívala jsi? Jo, ještě jsem hrála Chudý dítě. Chudý dítě, to je ale krásná role. Jo, já byla hrozně kolenatá, hubená. A tak si mě podle mě nevybrali kvůli nějakému talentu, ale kvůli tomu, že jsem byla prostě vyzáblá. Vypadá jako Chudý dítě. Takže jo, a to vzniklo tak, že my jsme chodili tam u naší školy v Kirejových, byl park Usia. Teď už tam dávno není, teď je tam hotel, myslím. Jo. A my jsme chodili běhat do toho parku jako celá třída. Tak jsme vyrazili s paní učitelkou a běhali jsme a kluci holky dohromady a já ten běh vyhrála, protože já jsem od malinka dělala gymnastiku a sporty. No já ho vyhrála, pěkně jsem těm klukům dala na frak a pak se mě zavolala paní učitelka a říkala, ty lidi se celou dobu na to koukali a říkala, podívej se, tihle lidé jsou od televize a chtěli by s tebou mluvit. No tak jsem dostala nabídku na to Chudé dítě. Ale celou dobu jsem si myslela dlouho, že to bylo kvůli tomu, že jsem vyhrála. No ale tak ty jsi byla teda takový jako multitalentovaný dítě, protože určitě jsi zpívala v muzikantské rodině. Ano, že... já jsem zpívala v Kinovém dětském sboru už od první třídy. No prosím, hrála si, běhala si a dělala si gymnastiku. No. Co škola, jak ti šla škola? A
Ale šlo to docela, jo, no, tak jako ten první stupeň šel výborně. Pak už s tou fyzikou a matikou to bylo horší, ale já jsem je neměla ráda, tyhle ty předměty. Jo. Jo. No ale ta gymnastika, ona tě poměrně vlastně dost dlouho provázela, protože mě to je velmi vlastně překvapilo. Ty jsi na tu gymnastiku trošinku dojela, nebo respektive tvoje páteř začala mít problémy. Do dneška. Do dneška. Ale mě právě velmi zaujal tvůj příběh, kdy jsi vlastně po operaci páteře, opravně, jestli řeknu něco. Krční páteře. Krční páteře, tak jsi vlastně zažila klinickou smrt. Jo. Já se přiznám, že jsem se nikdy nepotkala s někým, kdo tímhletím prošel. Nicméně je to téma, který mě strašně zajímá. Já jsem do té doby taky tomu nevěřila, prostě. Tak kdyby si mohla nám popsat teda, co se stalo a jak to probíhalo? No tak stalo se to, že asi 2 dny po té operaci jsem šla do koupelny ráno, šest. A promiň, jak je to dlouho? No určitě 10 let. 10 let. 70, 80, možná víc. A jestli to bylo v 80. letech, tak víc. No. Jo, jo. No a tak jsem prostě šla do té koupelny a takhle jsem se sehnula. Už nevím pro co. A ono mi to tady ruplo. A to je jako, že se mi udělal úplný buřt. Aha. A úplně to tak jako to táhlo, jo. No. No, což potom, já jsem nemohla dýchat. Tam se něco stalo, já jsem prostě lapala po dechu, tak jsem se doplazila k tomu zvonku a zvoním na sestřičku. No ona přišla a já jsem, prosím vás, a už jsem nemohla ani mluvit. A ona, ježiš, co se stalo? Ježiš, já mám malou 5letou holčičku, to mi nemůžete udělat, tohleto. A byla z toho úplně jak lotová žena, já jsem říkala doktora. A pak už jsem jako, pak už mě položili na postel, dávali mi nějaký kyslík, něco mě prostě se mnou dělali. A najednou mi bylo dobře. A viděla jsem jako sebe na té posteli, tady seděl ten pan doktor a říkal, jsem s vámi, pořád mi tohle říkal, jsem říkal, jak jste v duchu, tak něco dělej. Já nemůžu dýchat. No, pak jsem viděla, jak přijelo Áro. V těch červených kostýmech s těma stříbrnýma kuframa. Vím, že tam byla paní doktorka blondětá taková. No a pak už tma. Je to tak, že se člověk kouká ze zhora? Ale co se mi ještě během té situace stalo, bylo to, že jsem měla před sebou takový jako 2 obdélníky, takový delší, jako televize. Jeden tady, jeden tady. Jo. No a na tom levém stály moje děti, byly smutný, se jako drželi. Nějaký mužský hlas pořád říkal, nesmíš, monotolně, nesmíš. No a tady mi projíždělo moje dětství a vlastně můj život a projela mi tam scéna, kde já jsem dělala prostný na hudbu Exodus. Zrovna tohle, že jo. V té rychlosti to tam běželo, ale tady ta malá holka, 6letá, prostě tancovala doma na koberci, dělala prostě přepety a různý věci. A byl to ten exodus, no. A pak teda nic? Pak tma. Se probudila na nějaký jipce, kde pode mě vkládali takovou desku, což byl rentgen. Taková černá deska to byla. A těch rentgenů jsem měla nespočet. A prostě se tam něco stalo, něco se urvalo, to mě dokonce pak tady udělal. Pardon. Tady mi udělali díru takhle. Tam jsme mohli dát port skoro. No to přesně jak je ten port. Tak tam mi dali díru a tam mi dávali transfuze a plazmu, protože už to ty žíly nevydržely. Jasně. Nějaký port. A tu jizvu mám dodnes. Aha. To je ona. Z toho. Jo. A štve mě, protože mě tak divně táhne. Jako. Jo.
No, to se dá odstranit, to si potom řeknem, ale... Jo, to už nestojí za to. Ale prosím tě, jak moc to člověka změní, tahle zkušenost s tou blízkou smrtí? No, asi hodně bych řekla. Jo. Hodně, protože když přežiješ, tak si toho vážíš. Vážíš si víc věcí kolem sebe, vážíš si života prostě víc. Předtím ti to jako nepřijde. Tak žiju a jdu si nakoupit a to. Jo. No jo, no. To je fakt, že změní člověk si to... A ten vztah to změní jako... manžel byl tehdy na turné ve Španělsku. Takže já jsem měla podporu akorát dětí. A ty byly ještě malý, ne? Nebo... No... Byly, no. Ale ne úplně. Jako. Jo, takže jo. To je tak 10 let, bych řekla. No a do toho, aby toho nebylo málo, jak mi tadyhle prostě někde něco píchali, tak jsem dostala, takhle mi narostla červená ruka. Jak se tomu říká? Počkej, nevím, červená ruka. No, odtekla mi ta ruka a šíleně to bolelo. Protože si myslím, že jak mě přendávali na to operační lehátko, že mě tak jako chramstli. Je to možný, protože jsem se probudila a měla jsem bolest té ruky. Jo. Takže my jsme se k tomuhle zážitku dostali přes gymnastiku. Víš, že je to trošinku tak, že sportem k trvalé invaliditě teda, jo? Ty jsi teda na té gymnastice malinko pochroumala páteř? No, teď já jsem, jako ty děti ještě nemají vyvinutou úplně tu páteř, mají měkoučkou, že jo? Aha. A je to takový... Proto jedou ty malinkatý gymnastky. Jo. No, ale já jsem to milovala. Já jsem cvičila všude, kde byl trošku prostor. U babičky na venkově, doma na tom koberci, protože my jsme měli takový jako koberec orantlovaný, jak to tak bývá. A já jsem si to vzala jakože kladina. Aha, aha. No a prostě byla jsem, jako ono to dlouho nevadilo, jo. Mm-hmm. To dlouho nevadilo, ale až v pozdějších letech to začalo vadit, no. Jo, jo, jo. Protože mi zjistili, že mám páteř, dokonce říkal pan doktor, 90-letý stařenky, že to mám hrozný od zhora až dolů. Dole, tadyhle na bederce mám otočený jeden obratel. Takže to mohlo být důsledek třeba toho cvičení v dětství. No, v kavárně by se ti to nestalo, pravděpodobně. No, vidíš, no. Dobře, takže gymnastika, nebezpečný sport. A pojďme ale na konzervatoř. To krásný. A ta pohybová průprava se ti ale hodila na konzervatoři, tam je hodně tance a tak. I v divadle Semafor. No jasně. Protože já tam metala přemety prostě jak vstekla. Dokonce mi to už psali na tělo. Jo, takhle. Máme tam dádu, tak vyletí do vzduchu, udělá trojitý salto. Nicméně, ty jsi ještě na konzervatoři začala točit a natočila si pár... Já si myslím, že docela jako zásadních věcí, jako třeba Smrt stopařek, jako film, kterýho já se strašně bojím. A kvůli tomu jsem nestopovala moc. Vy jste na mě působili strašně dobře díky tomu filmu. To si ale točila na konzervatoři Myslím, točila ještě na konzervatoři, ale víš co, když mělo dojít k té mojí vraždě, jo? Ano, to zní výborně. Když mělo dojít k mojí vraždě. Tak pan režisér si mě takhle vzal stranou. Aha. A ukázal mi tu dokumentaci a ukázal mi toho vraha. To byl chlap, který měl takovýhle kotlety. Tady plešatej, tady hrozný, vystouplý líce, byl šílený. Aha. Tam to bylo strašný, jako to ani nemůžu říkat. Prostě. Jo, strašně strašný. Strašný, no. Takže ty jsi taky nejezdila stopem teda? Ne. Po natočení tohohle filmu? Ne, já nikdy. Ne, nikdy jsi to neskusila. Aha, ty když jsi natočila Smrt stopařek, tak vlastně to byl film, který ti ale přinesl i další roli, že jo? Několik. Jo, pak se to rozjelo. Vrchní prchní třeba, nebo ten Trhák, pak se to jako hodně rozjelo. Jo. A myslíš, že to bylo na základě tohohle filmu, nebo... No, je to možný, protože jsem vstoupila do podvědomí prostě té filmové branže.
Ale musím ti říct jednu věc, já jsem taky zakazovala synovi, on byl malej, aby se na to díval, jo. A jednoho dne jsem přišla ze zahrady domů a teď on tam seděl rozvalený u té televize a hltal ty stopařky. Normálně, a já jsem říkala, okamžitě to vypni. A proč? Jo, prostě jako vzal to nějak, jako, jsem říkala, ne, na to se dívat nebudeš. No jo, no, tak je fakt, že na koukání má mnoho jiných a dalších, teda takhle úplně nemyslím vrchní prchni, ale já teda vůbec nevím, proč se říká, že to je jedna z nejvíc erotických scén, to jako říkal, z nejhezčích. To říkal nějaký kritik. Ne, já si myslím, že to je nejlepší erotická scéna. Jo. Takhle, tohle to je nejlepší a pak na tom druhém konci spektra je scéna z Pelíšku, kdy Jaroslav Dušek si jezdí tím těžítkem po těle. Jo, tak to je taková ta anti, ale tam v té vaně i já jako ženská tušila si, že se z toho stane takováhle scéna, když jsi to točila? No ne, já jsem ji vůbec nechtěla točit. Jo. Styděla se? Stryšku? Jasně. Měla jsem, to měli vymyšlený, já jsem měla takový dlouhý šaty s dlouhýma rukávama, ale z látky, která když se namočí, a jo, a rolák ještě. Ano, ano. A ta látka, když se namočí, tak totálně zprůhlední, že jo? Ano. No a vybojovala jsem si teda kalhotky. Jo, původně chtěli bez, jo? Jo. No a potom se musím zastavit u návštěvníků, protože tam je to slovíčko, který prostě jako promění. Já vím, že mi to neřekneš, ale já to musím zkusit humidovat. No, humidovat, no. Humidovat. A je to to humidovat, jo? Já to nesmím prozradit. Já jsem dala přísahu panu režisérovi. Vědělo nás to jenom pár, že jo? A já jsem slíbila i ty mý kolegové a kolegyně, jo, že to prostě nikdy neprozradím. Dobře, takže my si budeme humidovat domýšlet. Je tam spoustu bezvadných triků a jsou tam ty vaše nevlasy. To muselo být strašně nepříjemné, točit věčně s tou gumovou hlavou, že jo? No jo, no tak... Zvlášť pro tvý vlasy, jako to ti museli nějak notat. Já měla do pasu. No právě. No, no. A oni, víš, jak to udělali? Ne. Oni si rozpustili mýdlo. Aha. A ty vlasy mi obtočili kolem hlavy a zamýdlovali. Pan Hurich, maskér výborný. Tak mi to jako zamýdlovali. Na to, takže to bylo, že už tohle. Na to mi dali tu lepku, no, a tu ještě zaťukávali, aby to nebylo poznat. Takže na krku a tady všude. Jasně. To prostě jako... Jak dlouho to trvalo příprava na natáčení? Asi jak 3 hodiny. 3 hodiny před natáčením, to je šílený. A každý den ty vlasy umejt, protože jinak to no nešlo. No jasně, no, bych šla... Ne, no, tak já jenom, aby se vidělo, jo, ono to není jako úplně tak jako jednoduchý, jo, bejt v návštěvníkách, jo. Ale taky dokonalý seriál, všichni jste tam naprosto božský. No, teďka dostávám z Německa dopisy. No jasně, věřím. Není týdne, abych neposílala manžela na poštu s dopisama. Jo, no, Arabela, krásná Ksenie. No, ráda, ano. Tam ale ta příprava nebyla taková, tam... Tě jenom tak jako nalíčili hezky, jo, to si jo, ani jo, nepotřebovala. Jo, tam to bylo strašně příjemné, nádherná práce, skvělí kolegové. Všechno to tak jako klapalo. A hlavně mě to šíleně moc bavilo, protože jsem byla v pohádce. Já jsem pohádky a dodneska je miluju. Takže... To je právě jako naprosto krásná dvojlovnost, která se vyskytuje podle mě u velmi mála hereček. Ty jsi na jednu stranu byla opravdu totální sex idol a na druhou stranu se spustila do tvorby pro děti, kde opravdu jako o sexu by se jako asi úplně nedalo mluvit. Jako ta dvojlovnost je nádherná, ale v zásadě ti to vzalo role, protože když jsi začala dělat pro děti, tak mám pocit, jako kdyby tě... Musela jsem odmítat. Že jo? Ano. Jo, sama si odmítala. No musela jsem, jo, tak jako, co by si ty děti pomysleli, to už bylo někdy v 87. roce, kdy jsem natočila ještě nějaké pohádky v televizi a najednou přišel manžel s nápadem, že uděláme desku pro děti. No a ta deska
měla 100 000 náklady a hrozně populární písničky, včetně ty Žížely, je, že jo. Žížela, to je. To akorát kritici pomlouvali, že jo, ale ty, co mají děti, tak... Tak, kde jsou dneska kritici a kde je Žížela? Ale proč to ještě říkám, jo? No. A teďko, jaký to mělo velký úspěch a všude si to zpívali a volali na mě na ulici Žížalo a předtím to bylo, volali Ksenie, jo, volali Žížalo. Tak já jsem tak jako pozvolna začala pro ty děti vystupovat. Ano. Tak nějak shoda okolností. No a taky to byla práce manžela, který jako, on je její obchodník, takže on zbystřil. No a pak se to už neslučovalo s nějakýma jinýma rolema, takže já jsem z těchto plešatých návštěvnic a tak Ksenii jsem se stala Dádou. No ale být Dádou, to muselo být přece strašně náročný. Teď jako pro děti se hraje velmi brzo ráno, jezdí se zájezdy, většinou, protože to jsou krátké představení, tak se hrajou 2-3 na jednou, že jo? 2 hodiny. Ty jsi dělala... Já jsem dělala 2 hodiny a pak až po několika letech jsem si říkala, že tady jsou čím dál tím menší děti, to nemůžou vydržet, tak jsem zašla dělat hodinovky. Jo, takhle. No ale stejně, jako, to jsi zdala tak třeba i dvojáček, ne? Když už se jede jako na zájezd do Zlí. Pateráček! No tak to už je teda, ale... Ostrava. No, do Ostravy se nejede hrát jednou, ano, to je pravda. No to muselo být hodně náročné. No, bylo to teda fyzicky strašně náročné. Stál nade mnou s tím bičem ten můj manžel a vydrž a já už 4. představení a on prostě ne, to ještě musíš dohrát a tak a to byly ty 2 hodinovky ještě. Teda. No ale o tobě se ví, že máš ráda děti, což jakoby u lidí, kteří takhle dělají hodně s dětma, často nebývá. Ostričkově, Jedličkově třeba známo, že nesnášel děti. No já je miluju, já prostě, oni mě dodávají strašně energie a drží mě leckdy nad vodou, že jo? No a to by se tvoje děti teda si myslím, že velmi povedly. Aničku znám osobně a je to teda neskutečně talentovaná, milá holka. A rozhodně jako to není o tom, že já jsem dcera Dády. No to naopak, ona tím trpí a já když byli malí, tak jsem jim říkala tu známou větu, když jdeš po schodech nahoru, tak zdrav všechny a starý lidi, aby si nesila teda pozadku z těch schodů, že jo? Tvůj syn Felix, toho osobně neznám, i když hrajeme teďka ve stejném divadle, v divadle Adverte, ale já myslím, že se stihneme poznat, ale o tom taky všichni z branže mluví dobře. Takže to se ti teda velmi povedlo a Anička teď prožila velmi těžký období a ty jako máma si byla u toho. To mi řekni, jak to máma zvládá, kde máma bere sílu takhle pomáhat dceři, když dcera bojuje s takovouhle hnusnou nemocí? To si to musíš odbít v sobě, ve svém vnitru a navenek před tím dítětem prostě se chovat normálně, že jo? Prostě, kdybych jí říkala, ty moje chudinko a ty tohle, to prostě nejde. To je musíte dodat tu sílu z tebe a z jejího okolí, protože my jsme to samozřejmě těžce nesli, že jo? Měla jsi strach? Strašný. Já si to skoro neumím představit právě, že to je asi ten největší strach, který člověk může zažít. Hlavně v jejím mladoučkém věku se jí přihodí tohle. Tak my jsme museli všichni zjišťovat, kdo z rodin tuhle tu zlou nemoc měl. No a byli jsme prostě špatný, no, ale snažili jsme se jí nedávat najevo, jako ty chudinko, ty to prostě. No a kde ty jsi vzala jako svoji sílu pro sebe, jako abys to zvládala?
jako, víš, to mě zajímá, protože koukej na nás v ženský, že jo, Lifey.cz, jsme jako především server pro dámy a rozhodně se to jako děje. Ono kde, je to, kde tak najít? Ono je to tak, že musíš prostě. Musíš, nejde o tebe, ale jde o ní, že jo? Jasně. A v ty okolnosti, já nevím, třeba od Boha. Jo, jo. No ale teď už je Anička v pořádku. Ano. Je to tak, klepeme to. Je to, je to výborný. Co vnuci? Ježíš, ty jsou sladký. Ježíš, jo. No, jo. Ty jsou roztomilý a jsou hodný. To je jako hrozně divný, že já mluvím o Ksenii, že má vnuky, teda nezlob se na mě, no, ale no. Jako, jo, jo. Asi taková ta hlídací babička je třeba? Moc hlídací nejsem, ne, protože zatím mám tu práci, no, jasně, ale teď, kdykoliv třeba syn potřebuje, tak mu je pohlídám. A taky on si objednal na ten den, co měla Anička, ten velký koncert svůj a křes, desky první, tak si mě objednal, abych hlídala. Jo. Jo. A já jsem si pak uvědomila, že teď ta holka, teď já bych chtěla být s ní, teď já bych to chtěla vidět. Ale on tam zpíval, on to křtil. Jo, no, no tak. Takže já to chápu, asi na ní zajdu někdy. Ale já bych byla ráda, kdybychom naše především divačky pozvali právě někam na tebe, kam se můžeme jít podívat, protože ty stále vystupuješ. My s Betinkou přijdem, to je jasný, jo, s náma no počítej. Jo. No ale kde třeba najdeme nějaké tvoje koncerty nebo vystoupení? Mělo by to být na stránkách a vlastně teď jsme všichni stáli, že jo? No právě, no, no, no. Teď jsme všichni stáli. Zítra jsme měli hrát už tady v Praze, ale nenašel se pan pořadatel, tak jsme to odpískali. Ale na stránkách teda Dáda Patrasová. No, najděte si prostě stránky Dády Patrasový, jo. Tam si najdeme ty vaše koncerty a tak. Žížala Julie bude? No, jo, jistě. Dobrý. Jak, má se dobře, je zdravá? Je už asi čtvrtá. Ty je střídáš. No. Jo. No tak to se moc těším. Já ti moc děkuju, že jsi přišla. Bylo mi velkou ctí. Já děkuju za pozvání a bylo to tady moc hezký. Dagmar Patrasová.